tady působí, vidíme ji, že je úplně nejvíc sexy, jak jen žena může být. Tady to roztáčí, pánové i dámy. Nikdy jsme v životě tohle neviděli. Jak může být někdo takhle sexy, jako je Markéta Lukášová. Bože, bože, já chci. Bože, ta je neodolatelná. Nejlepší. Nejlepší. Vidíme, že tak bude do práce, ale i z toho si nic nedělá. Stále si užívá života, ale toho, že je sexy, neodolatelná. Ty vůbec ti nevadí, že to natáčím, že? Ne? Jo. Ne, udělat ne. Ne, natáčím, hele. Pojď s námi, Markéta.